Takže ahoj, já jsem Wendy a tohle je Sandy a jsme z Jari Candy z azylové farmy. Jsme teda jeden z prvních azylů pro hospodářské zvířata tady u nás v Česku. S tím, že to Jari Canda teda chápu, že se asi blbě lidem pamatuje. Proč teda Jari Canda? Tak to vám hned tady přiznám se, že to teda se pisovala druhá Wendy, takže já jsem to v podstatě ještě neviděla. Ale prostě pro mě to mělo ten název Jari Canda, tehdy takový duchovní přesah. A pomenovala jsem to tak a nějak jsem nad tím úplně neuvažovala, že se to bude lidem blbě pamatovat, ale když si dáte azylová farma, www.azylovafarma, tak to vlastně většinou, jakoby aj na Facebooku, tak to většinou najdete už jenom podle toho azylová farma. A to Jari Canda, který nikdo nepamatuje, tak to už tam většinou vyskočí tak nějak samo. Sídlíme teda v Březovkách u Zlína, farmu jsem založila asi teda před 8 rokama, teď to je tak nějak v roce 2015, po vlastně vzoru jako těch zahraničních farm, a protože mě štvalo prostě, že se zachraňují tady u nás hlavně jakoby zvířata jako psy a kočky. Já jsem vlastně od malička chtěla zachraňovat zvířata, ale tak jakoby postupně, jak jsem se stala vegetariánka a veganka, tak už jakoby jsem chtěla zachraňovat nejenom psy a kočky, takže jsme vlastně docela dlouho cestovali a vybírali pozemek, až jsme našli takový krásný místo. No a vlastně tak to nějak začalo. Potom se ke mně přidala druhá Wendy, což ještě víc matoucí, že jsme obě dvě Wendula. A vlastně druhá Wendy, která mi jakoby pomáhá s administrativou, nebo mi vyrábila tady tu prezentačku, tak ta založila projekt Holubí srdce, což je první jakoby z projektu tady pro holubky u nás v České republice. Do té doby brali holuby jenom nějaký záchranný stanice a tam to bylo takový nejistý, co se s nima potom jakoby děje. Takže jsme založili projekt Holubí srdce a aby ty holuby a další zvířata, které už se k nám nevyšly, byly kam dávat, tak potom druhá Wendy založila Úroudnice nad Labem, tak založila Babetčinu hájenku. Všechno to vlastně spadá pod nás. Spadá znamená, že jakoby takhle, aby se to nějak rozlišilo, tak se to jmenuje Holubí srdce, to je vlastně projekt na holuby a Babetčina hájenka, ale všichni máme jako společný stanovy, všechno to spadá pod Jari Candu, společný účet, všechno jakoby to spadá pod nás, no a tak nějak jakoby spolupracujeme jako na dálku virtuálně a tak. Takže takhle tímhle asi máme jakoby nejvíc zvířat u nás jakoby z těch azylů, ale já tohle úplně jakoby nemám ráda, tady to počítání já mám víc a tak, takže jako zvířat máme opravdu hodně, ale třeba v Babetčině hájence jenom asi 100 holubů, takže on prostě každý život se počítá, ale prostě jako je jasný asi, že ta kráva potřebuje trošku jinou péči a finance a tak, než třeba ten holub, no. Co je docela důležitý, že obě chodíme jakoby do práce na plný úvazek s tím, že teda Wendy má ještě v pěstounské péči dvě děti, takže se stará o dvě malé děti a zvířata a obě jako vlastně tu farmu provozujeme jakoby jako v uvozovkách po práci jako takový druhý job, ale veškeré finance a veškeré jakoby věci pro zvířata jdou čistě jakoby na zvířata. Že to děláme jakoby ve svém volném čase, takovou druhou směnu, no. Tady napsané, že máme 300 svěřenců, to by mě zajímalo, kdo to počítá, protože já sama nevím, kolik jich máme. Jo, no, naše vize a mise, no. Tak ta vize je docela jasná, že chceme jako vytvořit prostě nějaký místo bezpečný pro zvířata, který byly prostě nějaký nechtějný, týraný, nebo který prostě neměli kam jít. Občas hledáme další domovy, občas prostě už u nás zůstávají. Přiznám se, že u těch hospodářských už moc další domovy nehledáme, to už fakt musím vědět, že jakoby toho člověka už musím trošku znát, nebo ho musí někdo znát z mých jakoby známých. Jo. No a taky je docela důležitý bod, který si myslím, jakoby, že v budoucnosti už ho pozorují trošku teďka. Myslím si, že jakoby ten edukační, že když k nám prostě jako lidi dojdou, párkrát se mi to jako stalo, nevím, třeba teďka úplně
z hlavy kolikrát, ale vím, že se to párkrát stalo, že prostě lidi ty zvířata jakoby neznají fyzicky a z obrázku to prostě není takový, jako že vidíte krávu, tak si to tak úplně nespojíte, ale když prostě dojdou lidi a poznají ty zvířata osobně, nedej bože, když tam třeba ještě chodí pomáhat a poznají fakt jako blíž ty konkrétní jejich povahy, tak jim to potom jakoby pomáhá jako líp prostě pochopit jakoby to veganství z té etické stránky, no. Jakoby nějaký no-name zvíře není tak, jak když dojdete a pohladíte si třeba Zuzku a uvědomíte si, že Zuzka má za sebou 10 porodů a je prostě vycucaná prostě, protože měla 10 telat a byla na mlíko a naraz víte, že je to prostě ta Zuzka, no. Tak se mi to jakoby stalo, že třeba kamarád, co tam byl, tak přestal jíst maso a řekl, že krávy už prostě v životě jíst nebude. Nebo teď tam mám zrovna jednu slečnu, která tam má u nás ustájenýho koně. A ta teda taky vůbec jakoby, ta chodí za tím koněm a za to vlastně jakoby pomáhá na farmě. A ta taky byla taková jako hodně striktně proti a teď už vidím, jak sama prostě, no a vezmu si sebou ovesný mlíko, tohle, tamto, tak už si říkám, jo, vidím, že už se to začíná postupně, nic neříkám, ale prostě opatrně se to začíná měnit. Takže ta edukační část si myslím, že to není jenom o zachránění těchto jednotlivých zvířat, který prostě žijou u nás na té farmě, ale že jakoby má to jako prostě nějaký jako vyšší přesah. No tak co se týče těch konkrétních zvířat, který teda žijou přímo na Jharkhandě, tak to je vlastně asi, no určitě 5 kráv. Jsou tam 2 koníci, 3. koník teda tam žije od té slečny, ten tam je teda jen tak na chvilku, ona nám chodí pomáhat. Pak jsou tam ovečky, těch se přiznám, že je kolem 20, ale úplně přesně nevím. A 14 koziček, 3 prasátka, 6 pejsků a no, spousta kočiček, slepiček. Nevím, jestli jsem na někoho nezapomněla, ale vždycky na někoho zapomenu. A co se týče teda babičiny hájenky, tak tam žijou hlavně teda ty holoubci, ovečky, prasátka, slepičky, papoušky. Jo, taky máme takový vlastně ta babičina hájenka, takový azyl pro papoušky. Takže tam má Vindy nějaký papoušky a tak, no. A jo, a tak co se týče teda jakoby naší farmy a co máme, vlastně některé věci máme prostě s jinýma azylama společný a to si myslím je ta forma, jak pomoct. Že to se vždycky jako opakuje pořád dokola a vždycky jakoby s lidmi nebo s holkama, s kterýma se bavím, většinou jsou to teda holky z ostatních azylů, tak se tak jakoby zhodujem, že je to vždycky jakoby všude stejný, že se nás třeba často lidi ptají nebo můžou se ptát, jakoby, jak oni jako jednotlivci můžou pomoct. Tak tam bych řekla, že za ty azyly je to vlastně vesměs úplně všecko stejný a v některých prostě věcech se zase jakoby ty azyly jako lišejí, ale tak ta forma, jak pomoct, taky je taková jakoby širokospektrální, jo. Začíná to prostě jako, no, tak v první řadě jde vždycky o peníze, že jo. Ty peníze jsou tam jako docela důležitý, ale tak zní to blbě. Ale bohužel je to tak, no, tak určitě jakoby peněžitý dary a tam hodně pomáhají právě ty trvalý příkazy, ať už na sebe menší částku, protože to vlastně člověk ví, že ten a ten měsíc přijde, nebo každý měsíc vlastně přijde určitá částka peněz a že se na to člověk může jakoby ten měsíc prostě spolehnout. No. Jako samozřejmě i jednotlivý dary jsou fajn, ale ty trvalý jsou jako super určitě v tomhle. No a pak ty způsoby, jak pomoct, jsou jakoby další, jakože třeba můžete každou sobotu, hlavně přes zimu, děláme brigády, takže člověk může jakoby přijet, když to nemáte třeba nějak daleko z Brna, je to hodinku jsme dneska jeli po dálnici, tak hodinka něco, tak můžete přijít pomoct. Přes léto děláme jakoby velký brigády, to většinou pořádá KPZ, protože nám pomáhá s propagací. A to se třeba sejde 20 lidí na jednou. Tam je to dobrý, že se dá a jakoby se známit s podobně smýšlejícíma lidma. A udělá se jako víc práce. No a pak další způsoby, jak pomoct, tak nevím, každý prostě má nějakou dovednost nebo každý má nějaký nápad, tak tam už je to takový jakoby na individuální, jako že se jako nějaký mezi jako úplně nekladou, kromě teda nějakého etického kodexu, jasně, že prostě neuspořádáte třeba zabíjačku a vítěžek prostě nepůjde na naši farmu, to bychom asi nechtěli, že jo.
ale nevím, teďka nedávno dělali, tady v Brně dělali úplně koncert punkový a pak byl další koncert v Ostravě a vlastně výtěžek ze vstupného šel na farmu, nebo kdysi kdo si pro nás dělal nějaký veganský piknik a prostě taky tam byl nějaký dobrovolný vstupný. Nevím, třeba něco vyrábíte, tak se to dá jakoby prodat. Třeba jedna paní pro nás vyráběla ty mídlka, co máme na stánku, ty jsou moc hezký, mídlo jako kráva, mídlo jako prase. A ty jsou moc krásný a vlastně zdarma jako vyrobila a zaslala nám je, že jakoby před Vánocama, že jakoby můžem prodat, nebo to můžete jakoby prodat vlastně i jako vy, jestli máte nějakou možnost, cokoliv. A ty finance se vlastně potom tak jakoby zašlou nám a to je vlastně super, no, pro ty zvířata. Tak za mě... Nevím, jestli vás třeba někoho cokoliv jako napadá. Za mě je to tak nějak jako všecko, ale nevím, jestli máte třeba nějaký otázky, jakýkoliv. Chystá se teraz nějaká brigáda v nejbližší době? Kubu jsem chtěla poprosit, jestli bychom udělali nějakou veřejnou třeba na duben, že by nám to KPZ-ko zase zpropagovalo, ale vzhledem k tomu, že je teďka Veganfest a věřím, že toho má Kuba úplně takhle, vůbec nechápu, jak to zvládá, tak jsme se domluvili, že to necháme až po Veganfestu a pak bychom nějakou jako větší brigádu zase jakoby vyhlásili, zase by jsme to zpropagovali, doufám, přes KPZ-ko. A jinak jsou brigády vlastně každou sobotu od těch 10 hodin. Je dobrý teda vždycky určitě, a když se chcete na farmu, nemusíte tam chodit jenom makat. Můžete se tam klidně přijít jenom podívat. Ale vždycky je dobrý dopředu zavolat, protože za prvé, aby jsme byli doma a za druhé prostě takový ty neohlášený naštěvy, bydlíme prostě jako farma je úplně v lese. Za prvé budete bloudit, protože většinou všichni jdou k sousedům. Už jsem označila jejich cesty, protože to byla taky storka, no, tak protože vždycky všichni jezdili k ním, ale ona tam totiž dokonce vede i navigace, ale jako cestou se tam nedostanete, takže je dobrý prostě dopředu zavolat a domluvit se a pak jako není problém se o tom víkendu nějak jakoby na farmě potkat, ať už teda, jestli se přijdete jenom podívat, nebo přijdete i pomoct, to už je potom na vás, no. Nikdo? Něco? Ještě? Cokoliv? Co máme, co? Kolik má kráva žaludku, to víš? 4. Ne? Protože že jsou to předžaludky, že to nevím, že žaludky jde na nás, byte jsou předžaludky. No jo, no. Ještě jsem mě nezapytala. Co máte, se chová? Matýsek dělá problémy pořád. Matýsek je tady ta kráva, tady ta černobílá. To je no, jedna z posledních kravíček, který jsme vzali. On byl vlastně zachráněný. Pojď sem, Sandino. On byl vlastně zachráněn jako telátko z mléčného průmyslu, ale na tom místě prostě, kde vyrůstal jako telátko, tak už prostě nemohl zůstat. Trošku se přecenili lidi, taky je potřeba těm zvířatům vymezit nějaký hranice, taky co si můžou a nemůžou dovolit. Tak Matýsek je takovej věčnej puberťák. Teďka si myslím, že mu bude už 5, nebo dokonce už měl 5. Popravdě nevím, to tak nějak plus minus 5 má. A je to takový prostě velký štěně, hravý, půl tunový, takže když jsme ho dovezli, no možná asi aj víc, když jsme ho dovezli, tak možná měl půl tuny, ale on ještě pořád roste, což mě jako překvapuje. Tyhle štěně jsou fakt jako velcí, ale on údajně teda má být z dvojčat, což by znamenalo, že by třeba tak velký být nemusel, ale pořád je nějaký vyšší a vyšší. A no, Matýsek, nevím, už dlouho nikomu neublížil, když jsme ho dovezli, tak jsem ho tam vlastně nechala, vymezili jsme si nějaký hranice a nechala jsem ho tam s holkama na hlídání, vysvětlila jsem jim, jak se k němu chovat a hned, co jsem asi 4 hodiny strávila na cestě někam, tak mi volali, že tam trošku zmasakroval a poházel si s tou jednou z nich vozeť a ona skončila, to není úplně moc vtipný, ona skončila na pohotovosti a měla nějaké podezření na nějaké krvácení a tak no, už je to dobrý, už jsme si to vyjasnili, Matýsek má vlastní ohradu, chodím k němu hlavně já. On jako není zlej, ale prostě chce si hrát a neuvědomuje si, teď už má třeba tak 800 kilo. Říkal mi teda jeden pan traktorista, že co se tam byl dívat, že má možná i tunu už, ale to si úplně nechcete hrát s takovým tunáčem prostě, jakože do vás bude, oni si tak hrajou i mezi sebou, no, ale tak nemáte tunu, takže to trochu bolí potom, no. A nedávno teda udělal takový průšek, to vám ani nebudu vykládat, co proved, ale jako nikomu neublížil, ale prostě, no, v podstatě pokud, když mu kutálíte balík, tak je to hrozná sranda, takže skáče všude okolo a
drbe do toho hlavou a co může zničit, to zničí, ale on je teda teďka ve stádě s kozičkama a ovečkama. A loni, bylo to loni, když jsme přivezli růžu, nevíš? Loni to bylo, ne? Jsme to natáčeli loni v létě, ne? No, tak loni jsme mu přivezli růženku, to bylo taková jako, to jsem vlastně vzala tak jakoby navíc, že bylo potřeba zachránit jednu kravičku a ona je Dexterka, nevím si, jak to vypadá, to jsem do republiky přivezl herec Karel Roden a to jsou to takový pidi kravičky, fakt jako úplně malý, že ta největší koze, co máme, ta Božidara, je stejně velká jako ona. Tak jsem říkala, tak jo, tak ji vezmeme pro Matýska, tak ji potřebuje zachránit a Matýsek potřebuje kamarádku. Protože k těm ostatním kravičkám ho zazdávat nechci z dalších důvodů, jak on je takhle hravej, tak nechci, aby třeba Zuzka už má 19 a po těch 10 porodech. A zase nechci, aby třeba na ní skákala, protože ona už má artrozu a je ráda, že chodí, takže jsou takhle jakoby zvlášť kvůli tomu temperamentu. No. Tak jak má tu růžu, tak si myslím, že si dost vyhraje s růženou. Pro mě se jí bál, což bylo dost vtipný. On je prostě takhle obrovský a růže je takhle malá, Kuba to dojel natáčet. To my jsme se tak strašně smáli, jako ta malá růža za ním běhala a Matys před ní utíká. Ale teď už jsou jako v pohodě. No. Růže je srandovní taky. No. Ona je s nima sranda. Takže máte se furt stejný, já si myslím, že už takový zůstane, že už prostě, no, možná až úplně na starý kolena, až už bude takový úplně, tak, ale myslím si, že už bude takový vždycky, že bude, měli jsme takovýho koníka taky, no, prostě on byl dost týraný a už prostě byl do konce života takový, jakože prostě zkoušel, co si ke komu může dovolit, takže myslím, že Matys bude jakoby to stejný, no. Jste to neříkal na začátku, ale jak vzniklo vaše jméno? Jarikanda. Jo, to Jarikanda. Já jsem to úplně nevysvětlovala úplně do detailu. Tady někde bylo, co ona vlastně napsala. Kdysi Wendy, když jsme se ještě seznámili, ona psala, nevím, jestli se ještě pamatujete, ona psala takový veganský internetový noviny, Salatové listy se to tehdy jmenovalo. Tak tohle jakoby u nás napsala, je to tak jakoby, já jsem totiž řešila baktiogu a řešila jsem takový jakoby aj jako duchovní život, že ty zvířata nechci zachraňovat prostě jenom teď a tady v tomhle jich těle, já věřím na reinkarnaci a na další věci, takže jsem jim chtěla prostě vždycky, i když to tělo opustí, zařídit prostě nějaký lepší život, nějaký lepší zrození a tak. No a to Jarikanda, to je vlastně jakoby prales v Indii a když tam právě procházel ten takový světec, pan Chaitanya se jmenoval a zpíval, tak se k němu přidávali třeba tygři a srnky a chytali se za ruce a tancovali tam spolu a mně se hrozně líbil ten koncept toho, že jsou tam ty masožraví a běložraví zvířata v harmonii a že tam spolu takhle prostě žijou a chtěla jsem to tak jako manifestovat do toho našeho lesa. Tak jsem to pojmenovala Jarikanda, akorát mě prostě tehdy nedošlo, protože jsem neřešila a pořád s tím mám docela problém tady ty marketingové věci, tak mě jako nedošlo, že když se to bude jmenovat 4 packy nebo 2 kopítka, že se to asi lidem bude prostě pamatovat líp, než prostě Jarik, a teď oni to prostě jako lidi, já to jako chápu, no, já to s tím mám prostě problém a píšu to 8 let a vždycky říkám, mám to správně, tyjo. No, tak nějak jsem nad tím prostě tehdy neuvažovala a v době, jakoby první třeba 2 roky jsme nějak, jakoby, no, pořád budujeme to PR-ko, ale tak prostě v době, kdy mi to došlo, tak už bylo pozdě na to měnit a zároveň to pro mě prostě mělo a pořád má nějaký takový hlubší smysl, takže už jsme to tak nechali, ale vlastně jakoby těch azylových farem je víc, dneska už se to jako běžně používá pro všechny tady ty hospodářský, nebo pro takzvaný hospodářský zvířata, ale jakoby v podstatě jako jediní máme v názvu to azylová farma, takže lidi to můžou najít přesto, i ty naše www stránky jsou vlastně jako www.azylovafarma.cz, není tam to Jarikanda, aby to nikdo nemusel složitě jako vypisovat. Takže jakoby, když se dáte azylová farma Zlín nebo Březůvky u Zlína, tak v podstatě i ta azylová farma, tak vám to najde. No, ale chápu, že to není úplně strategický a marketingový název. Můžu líbit ten název. Jo, tak super, tak aspoň někomu děkujem. Jo, pro mě to mělo prostě takový hlubší smysl, no, tehdy jsem nad tím fakt jako neuvažovala, no. Ale jako je to každodenní problém. A i na úřadě pro mě jsem si říkala, tyvado, to jsem si prostě nadělala do vlastních ruk, jakože pořád a teď vždycky jelko a teď jim to tam vysvětluju, no, tak je to sranda, no, ale už je to tak. Jo, tak ještě někdo něco, už budem končit? Někdo nějaký dotaz? Tam jako a možný třeba navíc dní až spat tam, třeba vyspat celé tě? Navíc dní se dá určitě akorát v létě, protože my nemáme úplně moc jakoby nějaký místo pro dobrovolníky. 36 metrů čtverečních mám se všema zvířatama dohromady, takže
V létě se to dá třeba pod stan. Stany máme i na půjčení aj tak, ale jenom prostě jako přes ty teplý měsíce. To se určitě dá domluvit. Klidně napište kdykoliv na socky nebo na mail, zavolejte a můžeme se na tom určitě domluvit. Někdo něco ještě? Kuba, už tady na mě kývej. Tak jestli už nic, tak já chci poděkovat Wendy a co možná nezmínila, určitě se podívejte na seriál Příběhy z Jarigandy, to je v pohodě. Já ho natáčím, víte, takže já to je to na YouTube, Příběhy z Jarigandy a už tam mám asi 6 epizod v průběhu roku a půl a pak, takže je to takový jako pohled do té Jarigandy a ještě je v prvním díle seriálu Síla soucitu a já se s váma loučím a děkuju Wendy, že si to